Tento pořad vám přináší herní kupóny. Ověřený online prodejce kupónů pro Steam, Xbox, PlayStation a PaySafeCard. Rychle, výhodně a třeba mobilem. Dovolte mi vás přivítat u dnešního Steam souhrnu, série, ve které se podíváme na zajímavé tituly, které by vám neměly uniknout. Dnešní díl se bude točit převážně okolo víkendových akcí, ve kterých jsou opravdu zajímavé tituly, a to má být náplň Steam souhrnu. Začněme tedy rovnou u THQ Nordic a jejich taktického Desperados 3. Pokud jste při vydání nad hrou přemýšleli, ale nezakoupili jste, máte nyní k ceně slevu 25%. Za 3 měsíce starý titul získáte hru, která je naprosto skvělá, má bohatý příběh a lehce zapeklité oponenty. Dále zde máme sérii Gothic, což je prostě pro mě srdcovka, a kdykoliv bude ve slově, tak toto skvělé RPG rád zmíním. Až na tebe. Titan Quest je diablovka z řeckého prostředí, která je na můj vkus lehce pomalá, ale třeba vám to bude hrát do noty. Pokud chcete být manažerem a spravovat továrnu, je zde Little Big Workshop a závěrem zmíním JRPG Battle Chasers, které okouzlí svým vizuálem. V další akci od studia Asmodee okusíme deskové hry v online verzi. Hned na začátku stránky na vás vyskočí kategorie her, které byste neměli minout, a mají naprostou pravdu. Nachází se zde skvělé deskovky, jako je například hra, kterou raději vůbec nebudu jmenovat, protože je možné, že by tohleto video mohlo být zablokovaný, která se ideálně hodí k aktuální situaci. Jde o to, že musíte nalézt lék, než lidstvo zemře. Takže hrajete proti samotné hře. Stejně to bude i u Gloomhavenu, který je prohlášen jako nejlepší desková hra. Co více vám musím říci, abyste zvážili zakoupení. Pak tu máme klasiky, jako je Ticket to Ride nebo Carcassonne, ale také i v poslední době velmi oblíbený Scythe. Přesuneme se na akci, která oslavuje 19. září, a to Mezinárodní den pirátské mluvy. Díky bohu, že tento Steam souhrn vychází o den dříve. Pokud chcete utrpení, můžete si zakoupit Atlas, ale spíše sáhněte po Sea of Thieves nebo raději Black Wake, což je v určitých ohledech lepší než Sea of Thieves. Co by to bylo za pirátskou akci, kdyby tady nebyl zmíněn Luffy se svým One Piecem? Pro hračičky je zde i Lego Pirátů, anebo můžete vzít mnou korunovaného krále v tomto žánru a koupit si Pirate's Creed 4 Black Flag. A poslední akce je od Deep Silveru. Začneme asi tou největší peckou, a to je Metro. Hra, která vás odmění pokaždé, když nejdete slepě za nosem, ale uděláte si jednu či dvě odbočky stranou. Kingdom Come, jakožto takový český klenot, musím definitivně zmínit. Saints Row a Dead Island jsou takové klasiky, které každý zná, ale stále neurazí. A Outward je pro fanoušky RPG, kteří chtějí výzvu. Tady nehledejte žádné vykřičníky, otazníky nebo ukazatele na mapě. Tady se jede hardcore a všechno si musíte zapisovat nebo pamatovat. Ke konci zmíním ještě přechod hry Hades na plnou verzi 1.0, kde utopíte nemálo hodin, neboť je to velmi zábavná a krásná akce. Dále zde máme celou sérii Resident Evil ve slově, a nebo také se nachází ve slově Dragon's Dogma, skvělé RPG, kterému teď vyjde spin-off v podobě Netflix anime adaptace. Zdarma si tento víkend nic nezahrajete. A toto je ode mě pro dnešek vše. Já doufám, že se vám tento Steam souhrn líbil, a pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát palec nahoru, abych viděl, že je o tuto sérii stále zájem. Chcete, aby vám Steam zobrazoval ceny v korunách? Stáhněte si Steam.cz, což je rozšíření pro Google Chrome. Po instalaci budete mít ve svém prohlížeči cenu upravenou. Neplatí pro aplikaci Steam, pouze webový prohlížeč.